V tuto chvíli my víme, že při této tragické události přišlo o život více než 15 lidí. Víme, že minimálně 24 lidí bylo zraněno. Byla jim poskytnuta samozřejmě bezodkladná péče, ale chceme vás požádat o nějaké pochopení, protože ten zásah v tom velkém objektu stále probíhá. Probíhají tam pyrotechnické prohlídky, dochází k násilným vstupům do dalších prostor a my v tuhletu chvíli nemáme finální informaci a ještě jsme ani nezačali se ztotožňováním zastřelených, protože nejdřív ten prostor prostě musí být pro nás čistý, pro ostatní bezpečný. Vypadá, že to je úplně něco, co je naprosto jako bezprecedentní a myslím, že všichni jsou z toho úplně konsternovaní a pro nás je to jako ještě o to víc, že tady jsme napojení na tu čtvrť a do toho vlastně jsme absolventi filozofické fakulty, chodíme tam občas, takže kdyby člověk byl v nesprávné chvíli na nesprávném místě, tak by se to mohlo týkat nás daleko víc, než jenom to, že se to stalo za pár metrů od nás. No. Zcela zbytečně vyhaslo mnoho životů, převážně mladých lidí. Řada z nich je zraněna, někteří bohužel velmi vážně. Pro tento hrůzný čin neexistuje žádné ospravedlnění. Stejně jako řada z vás cítím hluboký smutek a znechucení tváří v tvář tomuto nesmyslnému a brutálnímu násilí. V tuto chvíli to vypadá, že šlo o čin osamělého střelce, který je nyní již po smrti.